Lidi, vítejte u nového videa. Dneska se podíváme na novinky ze světa e-sportu a začneme v European Pro League Second Divizi, kde se nám objevil tým Sampy, který vyhrál svůj souboj se Zerotena City a postupuje do středečního zápasu proti Jano. Dneska uvidíme Kryptovu a Entropic, Kryptova proti Ago, polskému celku, a The Prodigies, který by měl být Union of European Teams, těch ne teams, ale talentů. U-Games, tak jak pak to tady vůbec vypadá? Dneska se odehrávají a furt tady nemáme posledního vyzývatele. Ale máme tady už nějaké celky naše, takže se na to koukneme. Takže v playoffu máme Sinners, Sampy, kteří se probojovali, nebo byli spíš invitlí, Kryptovu, Eklot a Entropiky. Zatímco v play-inu máme Enterprise, Unity, Brut. Bohužel se nám zrovna dva český celky vidí hned v tom play-inu, což je škoda. A potom tady máme z větších celků tak Navi Junior, Big Akademku a Astralis Talents. Osinkách ani Ignite se Serpent jsem nikdy neslyšel. Uvidíme, tohle to by mohlo být zajímavý ex Honorisy, tak ty jsme znali dřív z turnajů. Jo, tohle to by mohlo být zajímavý. A co nám začíná je Major dneska, komu fandit od 1 hodiny teoreticky můžete fandit, takže začneme, víte co, začneme od začátku. V 11.30 Face Clan, v 1 G2, ve 2.30 Apexáci, pojď styko, a ve 4 Multistream, hezky OG s Mouse. No, Mouse ani OG nemají zrovna lehké soupeře, takže uvidíme. A potom nám začne druhý kolo. 0-1 proti 0-1, 1-0 proti 1-0. Takže to bude to také zajímavé. A přesouváme se na League of Legends, kde od zítřka začíná Bracket Stage od MSI, kde G2 vyzvou Genji, já už na ní nevím. A Mad Lions T1. Zrovna oba evropský celky dostali silné celky z Asie, takže tam bude zajímavý sledovat, jak se poperou Mad Lions s číslem 2 z Koreje. I když prakticky by měl být číslo 1, jenom posrali jednu hru, bohužel. Teda jednu hru, jeden zápas. C9 proti BLG, C9 by mohli vyhrát, BLG měl být ten slabší, jo, čínský celek, no, ale zase Čína má lepší playstyle za mě. A tady jsou dva Korejci, no, uvidíme. Uvidíme, jak Zven na to zareaguje, nebo ne. A Golden Guardians proti JDG, což by taky mohlo být zajímavý, protože Golden Guardians jsou mainly 3 korejský hráči. Takže to by mohlo být také zajímavé, na to se těšíme, na to se budeme dívat. Takže se přesouváme na Apex, kde naši zástupci bojovali o postup do playoffu, kde se jednomu podařilo postoupit z 10. místa, za tým Eternal, českému zástupci. Nepamatuji si Nicky, jo, fakt sorry, ale je to Bambino. A potom Game of Thrones s Rondem a Bitfixu s Xeriferem. Se bohužel nepodařilo, ale mají ještě jednu šanci v Last Chance Qualify, kde budou bojovat o posledních 10 míst, se mě zdá. Tak jenom dvě. Zajímavý. Dvě místa s 4 s dalšími 20 celkama. Což bude zajímavé. Apex jsem jednou zkoušel a upadla mi málem ruka. Rondon, Xerif. Uvidíme, kde se tady ještě
naháže. Tak, SL Major v Dotě bohužel nikdo z našich dvou zástupců nevyhrál, ale Tundra skončila na šestém místě. Pěkný výsledek a náš český zástupce za americký celek Saber na 9. až 12. místě, taky pěkný. Uvidíme další turnaj, jak se vyvede, ale dnes ty 25 000 je taky pěkný. Takže jo. To bychom měli Dotu a přesouváme se na Valorant, kde máme v hlavním části Vitality s naším hráčem Twistnem, který bohužel je na nepostupující příčce. Potřeboval by teď vyhrát oba dva zápasy, jak proti Giants, tak Heretiku, aby se posunul výš. A v EMEA části Enterprise a Accent jsou konečně na postupových místech oba dva celky a TBD bohužel s Hitchem na nepostupovém posledním.